Já jsem tady říkal, co to dá dnes práce sehnat peníze. A že je šťastný ten, který má doma, řekněme třeba řekněme 10 tisíc. A to vám říkám jen proto, abyste si nemysleli, že těch 10 tisíc mám já. Pavel Zedníček v hlavní roli slavné Molièrovy hry Lakomec. O úvodní představení 28. ročníku Poláčkova léta se postarali herci Pražského divadla Kalich. Na zahájení Poláčkova léta jsme připravili a vybrali představení Lakomec, protože herecké obsazení Pavla Zedníček, Jana Švandová je zárukou toho, že diváci budou spokojeni a samo o sobě to vidíme, protože jízdárna je opravdu vyprodaná do posledního místečka. Příběh chorobně lakotného Harpagona, kterého ovládá strach a hamižnost. To vše přenesené do současnosti v režii Jakuba Nvoty. Pořádně sledují, pořádně pozorují. Oni vědí, že doma přichovávám peníze. Oni to vědí. Tak jako Poláček patří k Rychnovu a řekl bych, že jeho díla jsou věčná, protože se to dá v celku napasovat ty postavičky i do dnešní doby, tak samozřejmě i Poláčkovo léto patří k Rychnovu. Poláčkovo léto nabídne 7 festivalových dní. Jsou to nejen divadla, ale i koncerty po celém městě. V zámecké jízdárně, na zámku, v letovisku Studánka nebo na nádvoří pivovaru. Tohle je významná akce, není to jenom rychnovská setkání divadel, hudby. Myslím, že zvyšující se zájem diváků, ale i divadelních souborů svědčí jenom o to, že si získal svoji prestiž a my jsme rádi, že jako kraj podporujeme tuto akci. Úvodní představení bylo beznadějně vyprodané. Strhující výkon Pavla Zedníčka byl tím nejlepším zahájením festivalu a pozvánkou na některé další představení. Program a volné vstupenky najdete na www.poláčkovoléto.eu.